když jsme prožívali společně tyhle ty svátky, ale ne společně, ale, ale online. Jirka natočil, náš pastor Jiří Němec natočil taková videa, co se dělo ve čtvrtek, co se dělo v pátek, v sobotu a v neděli. A v sobotu ráno, když jsem měl stišení s Bohem a modlil jsem se, tak Duch Svatý ke mě promluvil a řekl, dneska k tobě budu mluvit skrze vyučování Jirky. A takže jsem poslouchal našeho pastora Jirku a... On vyučoval o té, o té sobotě a víme, jak to bylo, v, ten, v čtvrtek se děli velké věci, v pátek se děli velké věci, Ježíš byl na kříži a potom ho dali do hrobu a v sobotu se zdánlivě nic neděje, zdánlivě to vypadá, že, že se nedělo vůbec nic, ale je velice zajímavé, co se dělo v tom neviditelném světě. A Bůh pracoval mocným způsobem. Ježíš šel do pekla, kázal duším zemřelých a tak dále. to není předmětem našeho kázání. A Duch Svatý skutečně mluvil skrze to vyučování, které Jirka měl. A mluvil do mého života. A Nejdřív jsem myslel, že to je jenom pro mě, ale věřím, že to je nejenom pro mě, ale že to je pro nás jako pro věřící, pro církev. A já jsem přijal takový prorocký obrázek, že duchovně jsme jako církev v sobotě. Že duchovně jsme v období, kdy to vypadá, že zdánlivě se viditelně nic neděje, ale ta neviditelná boží práce v našich srdcích a v našich životech je velice důležitá. Proč? Protože bez soboty by nebyla neděle, by nebylo vzkříšení, nebyl by Ježíš oslavený a nemohli by jsme přicházet k nebeskému Otci. A proto je práce, to, co Bůh dělá v sobotu, tak důležitá. A věřím, že se teď nacházíme jako věřící, jako církev v období soboty, kdy Bůh pracuje v našich životech. A to, co jsem přijal, je, že ta práce, která je velice důležitá, je, že se učíme žít v poddanosti Bohu. A to, jak se učíme podávat se Bohu, to, jak se učíme být poslušní Jemu, tak skrze to podávání se a skrze tu poslušnost získáváme nebo vcházíme do Jeho autority. Získáváme tím jeho moc a jeho autoritu. A jsme připravováni skrze obecenství, skrze to, že, že budujeme naše partnerství s Duchem Svatým, jsme připravováni na ten čas, který je pro Boha důležitý, a to je vzkříšení, to je oslavení. A věřím, že uvidíme tyhle věci, že vstoupíme jako církev do toho, co Bůh čeká, že vstoupíme, a ať už to nazveme jakkoliv, máme rádi slovo probuzení, které v Bibli není, ale vstoupíme do toho, co Bůh chce dělat, do vylití Ducha Svatého na téhle zemi, do jeho ovoce, do jeho darů, do jeho projevů, do zázraků, které uvidíme. Stejně jako Ježíš byl vzkříšený a byl oslavený. Takže na úvod jsem chtěl tohle říct, protože to souvisí s tím, o čem budeme mluvit, nebo chci dnes mluvit. A to je to, je to na co nás Bůh připravuje. Věřím, že Bůh chce, aby jsme rostli v obecenství nebo v v partnerství s Duchem Svatým. Jinými slovy, tenhle čas Bůh připravil pro nás a měli bychom ho maximálně využít k tomu, aby jsme ještě víc prohloubili náš vztah s Bohem. Aby jsme ještě více prohloubili naše obecenství s ním. A práce Ducha Svatého je v tom velice důležitá. My často chceme vidět to, jak Bůh jedná, ale Bůh nejprve, aby mohl jednat skrze nás, musí mluvit mluvit, musí jednat v nás. A to je, o čem chci dneska mluvit. Chci mluvit o službě Ducha Svatého v nás. Protože on nejprve chce pracovat v nás, aby potom skrze nás mohlo být zjevované ovoce Božího království. Ovoce Ducha Svatého, láska, radost. A nejenom ovoce, ale i jeho projevy, i dary, jeho nadpřirozené dílo. Tohle Bůh chce všechno dělat skrze nás. Ale nejprve... Než On pracuje skrze nás, tak chce pracovat v nás, uvnitř nás, v našem srdci. A tohle je téma pro dnešní den. Chci mluvit o práci Ducha Svatého v nás. A Duch Svatý pracuje v nás specifickým způsobem a používá k tomu jednu důležitou věc a to je naše svědomí. A o tomhle chci mluvit, protože. Uh, je to zajímavé, když mi Duch Svatý tohle ukázal, když mi Bůh tohle ukázal, uh, byl jsem udiven, že bych nikdy nečetl tyhle věci božím slově, ale nikdy jsem neslyšel kázání, vyučování na tohle téma a přitom naše svědomí a práce Ducha Svatého v nás je tak důležitá. Či slyšeli jsme mnoho kázání o ovoci Ducha Svatého, o darech Ducha Svatého, o nadpřirozených projevech, o těch vnějších věcech, ale neslyšeli jsme příliš o duchu svatém, který pracuje v nás. Neslyšeli jsme příliš o svědomí, o důležitosti svědomí a jak duch svatý skrze svědomí pracuje v nás. A, takže e, v dnešním kázání bych na začátek bych přečetl pár veršů z božího slova, Uh, dám potom nějaký výklad těchto veršů. Pak bych chtěl mluvit o tom, jak to funguje, jak Duch Svatý pracuje skrze naše svědomí, jak pracuje náš nepřítel a naopak Duch Svatý, co dělají v našem srdci a v našem životě. A uh, nakonec bych vám chtěl pomoct, uh, v, jakým způsobem vstoupit do těch věcí. A při večeři páně, kterou budeme mít společně na konci, uh, tak potom budeme aplikovat uh, to, o čem, o, těm, o čem jsem kázal. Takže pojďme se společně podívat na začátek, hned na začátek do, do, Božího slova. První verše bych chtěl přečíst z první Timoteovi, první Timoteovi, první kapitola. A tady čteme v pátém a v šestém verši, čteme. Já jsem v druhé Timoteovi, omlouvám se. První Timoteovi, pátý a šestý verš. První kapitola. Vždyť cílem přikázání je láska z čistého srdce, dobrého svědomí a nepředstírané víry. O čemž někteří, od, čehož, od čehož někteří zbloudili, když se uchýlili k prázdnému tlachání. Boží slovo tady jasně říká, že cílem naší víry, cílem našeho křesťanského života je láska. A ta láska má vycházet, nebo podmínkou té lásky je, jsou tři věci. Je to čisté srdce, dobré svědomí a nepředstíraná víra. Takže, aby jsme mohli naplnit cíl našeho života, což je láska, potřebujeme mít také čisté svědomí, o kterém dneska Budeme mluvit. Když otočíme stránku a podíváme se do 18. a 19. verše, tak tady čteme, Apoštol Pavel píše Timotovi a říká mu, toto přikázání ti ukládám, můj synu Timoteji, podle předešlých proroctví o tobě, aby skrzeně bojoval dobrý boj víry. A teď mu říká, maje víru a dobré svědomí, které někteří odvrhli a stroskotali ve víře. Tady je druhá věc, která je velice důležitá. Mluví se tady o tom, o boji víry, že bojeme boj víry. Všichni jako věříci bojeme boj víry a Apoštol Pavel tady říká, že boj víry můžeme bojovat jedině tak, skrze víru samozřejmě, ale jedině tak, že budeme mít dobré svědomí. Pokud nebudeme mít dobré svědomí, nemůžeme vyhrát ten boj víry v našem životě. A poštol Pavel tady dokonce říká, že tohle dobré svědomí někteří odvrhli, nedávali tomu pozornost, nerozuměli tomu, odvrhli to a stroskotali ve víře. Víra a svědomí jdou ruku v ruce. A poštol Pavel o tom hodně, hodně mluví. Že pokud nebudeme mít dobré svědomí, můžeme nakonec stroskotat ve víře. Jinými slovy, pokud chceme vyhrát ten boj víry, potřebujeme mít čisté svědomí. Vyhrajeme ho jedině skrze čisté svědomí. Teď se pojďme podívat do druhé Timoteovi, do první kapitoly, a přečteme si třetí verš. A poštol Pavel se tady modlí za Timotea, začíná tuhle modlitbu těmito slovy: Jsem vděčný Bohu, kterému sloužím, jako i vaši předkové, s čistým svědomím. Že na tebe neustále pamatují ve svých modlitbách, ve dne i v noci. A potom pokračuje dál. Tady na začátku téhle modlitby vidíme, co Apoštol Pavel říká. Říká jinými slovy, že aby jsme mohli Bohu sloužit, aby jsme naplnili službu, kterou Bůh připravil pro nás, můžeme tak učinit jedině skrze čisté svědomí. A tohle čisté svědomí mu taky dává e, smělost v tom, aby se modlil. Pokud máme čisté svědomí před Bohem, můžeme se směle modlit a žádat ho. K téhle věci se ještě dostaneme. Pojďme se podívat na ještě jeden verš. Během kázání zmíním další, ale tyhle, tahle tři místa nebo čtyři místa z božího slova chci dát jenom na začátek, aby jsme viděli svědomí v božím slově. Římanům 9. kapitola, první verš. Velice důležitý verš. Říkám pravdu v Kristu, píše apoštol Pavel, a nelžu. I mé svědomí dosvědčuje v duchu svatém, že mám velký zármutek a tak dále. Píše potom dál. Apoštol Pavel tady mluví o svědomí, o svém svědomí, že společně s duchem svatým dosvědčuje pravdu, která je v Kristu. Jinými slovy, bychom mohli říct na základě tohoto verše, že svědomí člověka je v duchu člověka. Svědomí je v našem duchu. Není v naší duši ani není v našem těle, ale svědomí je v našem duchu. A podle tohoto verše, svědomí, které je v našem duchu, je hlasem Ducha Svatého. Stotožňuje se s tou pravdou, které nás Duch Svatý vede. Svědomí dosvědčuje, v Duchu Svatém, dosvědčuje tu pravdu, kterou žijeme, které rozumíme. Když se teď zaměříme více na svědomí, tak pokud studujeme tohle, tuhle věc v Božím slově, tak k mému překvapení ve Starém zákoně nic takového nenajdeme. Nenajdeme tam tohle slovo. V hebrejské kultuře se tohle slovo ani vlastně nevyskytuje a židé tomu nerozuměli, nepopisovali tohle svědomí, protože to pro ně nebylo, nebylo důležité, nebyla to pro ně žádná autorita v určitém slova smyslu. V Novém zákoně se tohle slovo vyskytuje asi 30krát a nejvíc ho používá apoštol Pavel, který slouží, je, je povolaný jako Apoštol pohanu. A věřím, že to má určitý význam, protože to svědomí, význam tohoto slova nacházíme až potom v řecké a v římské kultuře. A tohle, tohle slovo vlastně popisuje vnitřní hlas. Je to vnitřní hlas vědomí člověka, takový vnitřní hlas uvnitř člověka, který mu říká, pokud něco udělal, jestli to udělal správně nebo špatně. A pokud jsme udělali něco špatně, všichni to známe, cítíme se špatně v našem svědomí. Pokud děláme něco dobře, cítíme se dobře. A e, tohle svědomí je popisováno jako základ mravní autority člověka. A teď, když tohle řekneme, musím určitě dodat k tomu, že to není konečná autorita pro člověka. Konečnou autoritou pro člověka není jeho svědomí, ale je to Bůh sám. Bůh nakonec určuje, co je správné a co je špatné. Ale svědomí člověka, ať už věřícího nebo nevěřícího, je takovým božím hlasem uvnitř, které nám ukazuje na to, takový mravní hlas ukazuje na to, jestli jednáme, přemýšlíme a děláme věci dobře nebo špatně. Když se na to podíváme biblicky, tak my, každý člověk, který je nevěřící, každý člověk, který se narodí na tuhle zemi, tak je porušený hříchem. Padli jsme do hříchu. A naše svědomí nějakým způsobem je v našem životě, ale je zadušeno. Je jakoby mrtvé, ale není úplně nečinné. Když potom kážeme lidem evangelium, tak, tak boží slovo říká... Mám to tady napsané v, druhé, v druhé korinským 4, 2. korinským 4.2. Říká, že při kázání Evangelia se Duch Svatý spojuje se svědomím člověka a usvědčuje ho. Usvědčuje ho ze špatných věcí, usvědčuje ho z hříchu a ukazuje mu na, na potřebu Krista Ježíše ve svém životě. Takže svědomí je takový agent. V životě každého člověka, který chodí tady po zemi, i v životě těch lidí, kteří neznají Boha, když s nima mluvíme Boží slovo, když sdílíme svědectví, tak Duch Svatý jedná skrze jejich svědomí. Je to takový boží agent, skrytý boží agent v srdci každého člověka. A pokud skrze modlitbu a Boží slovo je obživen, obživeno svědomí člověka, člověk uvěří, Přijme pána Ježíše Krista skrze víru, skrze Ducha Svatého, skrze znovuzrození je naše svědomí obživeno a začne být znova citlivé, citlivější na hlas Ducha Svatého. Římanům čteme o svědomí další důležitou věc, že Židé, například budou souzeni podle zákona, který Bůh jim dal. Ale všichni ostatní pohané nedostali zákon. Ale budou souzeni podle zákona, který Bůh napsal na svědomí našeho srdce. Takže Boží slovo říká, že ti, kteří nežili pod zákonem, budou souzeni podle zákona svého svědomí. Protože jejich svědomí jim dosvědčuje, co je správné a co není správné. Jestli podle něho žijí a podle něho nežijí. A my všichni velice dobře víme, že nejsme schopni sami ze svých sil žít podle svědomí, žít podle, žít podle čistoty, neudělat žádný hřích. Tak ležil jedině Ježíš. Proto potřebujeme milost. Takže stejně jako zákon ukazoval božímu lidu na potřebu milosedenství v Ježíši Kristu, stejně tak pro všechny pohany starý, platí to stejné. Není to ale zákon, ale je to svědomí, které nám ukazuje, že nejsme schopni sami ze svých sil žít čistý život a potřebujeme milosedenství skrze pána Ježíše Krista. Když se dál podíváme na, na, na svědomí, tak vidíme, že tohle svědomí, operuje v životě věřícího a je velice důležité. K tomu se dostaneme. A chci jenom říct, ukázat na svědectví Apoštola Pavla, který hodně mluví o svědomí, protože on píše, on je poslaný, je Apoštolem pro pohany. Proto mluví o důležitosti svědomí v jejich životě. A Apoštol Pavel svědčí sám o sobě. Pojďme se podívat do skutků, do 23. kapitoly, do prvního verše. A vidíme tady, jak Apoštol Pavel si chrání své čisté svědomí a jak je důležité pro jeho život, pro jeho vztah s Bohem, pro jeho vztah s ostatními lidmi, pro všechno v jeho životě. A chrání tohle čisté svědomí. Skutky 23. kapitola, první verš. Pavel tedy upřímně pohlédl na veleradu a řekl, bratři, já až já až do tohoto dne žiji před Bohem s naprosto čistým svědomím. Apoštol Pavel si byl vědomý toho, že jeho svědomí před Bohem je čisté. Tohle je velice důležitá věc, o kterou potřebujeme usilovat v našem životě. Bez čistého svědomí jsme četli už předtím, nejde, nemůžeme sloužit Bohu. Nelze sloužit Bohu nelze, nelze naplnit službu, kterou Bůh nám předložil bez čistého svědomí. Pojďme se podívat do skutku do 24. kapitoly. Tady Apoštol, tady Apoštol svědčí v 16. verši, ale pojďme si přečíst od 14. verše. Vyznávám však před tebou, to je, on, on vlastně stojí, stojí znova před, před, nějakou veleradou, je, je vlastně poslán do Cesareje, stojí před Felixem a obhajuje sám sebe. Vyznávám před tebou, že podle té cesty, kterou nazývají sektou, jak sloužím Bohu našich otců, věřím všemu, co je napsáno v zákoně a v prorocích. A mám v Bohu naději, kterou chovají i oni sami, ti, kteří ho obvinovali, že nastane vzkříšení spravedlivých i nespravedlivých. A teď říká v 16. verši. Proto se sám snažím o to, abych měl vždycky čisté svědomí před Bohem i před lidmi. Apoštol Pavel tady vyznává jednu důležitou věc, která říká před všemi, když se obhajuje před Bohem, obhajuje se před lidským senátem, obhajuje se před soudem, tak první věc, nebo ta hlavní věc, kterou říká, je, že usiluje o jednu věc ve svém životě a vždycky o ní usiloval, že usiluje o to, aby měl čisté svědomí, jak před Bohem, tak před všemi lidmi čistota před Bohem, čistota před lidmi. Žádná lež, čisté svědomí. To je, o co usiloval Apoštol Pavel. Pro Apoštola Pavla tohle byla klíčová a důležitá věc v jeho životě. Proč? Možná věděl to, co my si uvědomujeme nebo podvědomně vnímáme, že naše svědomí je velice důležité. Duch svatý pracuje v nás skrze naše svědomí. Aby jsme měli čisté svědomí, je velice důležité a je rozhodující proto, jestli Bůh bude jednat v nás a skrze nás, nebo ne. Naše čisté svědomí určuje veškerý náš zbytek života, určuje naše postavení vůči Bohu, určuje naše, naš vztah s Bohem, určuje to, jaký vztah máme k Bohu, ale jaký vztah máme i k ostatním lidem. A teď víme, že my tady nežijeme sami a máme i duchovního nepřítele. A všichni to známe, všichni víme, co se děje v našem životě, když uděláme něco špatného, nebo někdy nemusíme udělat něco špatného, ale nepřítel pracuje v nás. A ďábel je ten, který pracuje v našem životě skrze obvinění. On nás obvinuje proto, aby nás odsoudil. Kdykoliv uděláme něco špatného, tak on přispěchá, aby nás obvinoval a řekl, vidíš, jak jsi špatný, vidíš, jak jsi nehodný a chce, aby jsme přemýšleli o sobě špatným způsobem, aby jsme byli plní viny. A tímto on chce znečistit naše svědomí. On znečišťuje naše svědomí. Někdy to dokonce dělá tak, že cítíme vinu a nejsme si ani vědomi, že bychom udělali něco špatného. Ďábel nás obvinuje falešným způsobem. A proč to dělá je, aby znečistil naše svědomí, aby jsme se cítili obvinění. Proč to dělá? Protože on ví, jako nepřítel, který pracuje duchovně, on zná, jak to funguje v tom duchovním světě. A v tom duchovním světě svědomí člověka je klíčově důležitá, rozhodující proto, aby Bůh mohl jednat v životě člověka. Aby mohl pro, proměňovat náš charakter, aby mohl proměňovat naše motivy, aby mohl proměňovat naše postoje, aby Duch Svatý mohl jednat v nás, je potřeba, aby jsme měli čisté svědomí. A takhle jedná Duch Svatý. Duch Svatý nás neobvinuje, ale Duch Svatý, když přichází, tak nás usvědčuje. On říká, ano, udělal si něco špatného. Usvědčuje nás a to usvědčení je ne jako ďábel. Ďábel, když nás obviní, tak on nám nedává řešení. On chce, aby jsme zůstali v té vině, chce nás zašlapat a chce, aby, aby jsme zůstali ve vězení toho obvinění. Protože tehdy máme nečisté srdce a Bůh nemůže jednat v našem životě. Duch svatý ale naopak nás usvědčuje, Říká, ano, tohle bylo něco špatného, ale okamžitě nás spudí a vede nás ke Kristově krvi. Vede nás do pokání, vede nás do odpuštění, vede nás ke Kristově krvi, která má moc smít naše hříchy, která má moc očistit naše svědomí, aby jsme znovu před Bohem byli čistí, aby jsme znovu před Bohem měli čisté svědomí, aby Bůh mo neměl žádnou překážku k tomu, aby mohl k nám mluvit, aby Duch Svatý neměl žádnou překážku, aby mohl jednat v našem životě. Tohle je velice důležité. Takže Duch Svatý nás vede ke Kristu. A pojďme se podívat, co se, co se děje vlastně, když přicházíme ke Kristu a když přicházíme k jeho, k jeho krvi. Pojďme se podívat do Židům, do deváté kapitoly. Židům devátá kapitola, budeme číst 8. a devátý verš. A potom přeskočíme do 11. a budeme číst od 11. do 14. verše. Takže Židům 9. kapitola, 8. a 9. verš. Tím duch svatý poukazuje na to, že dokud stál ten první stánek, nebyla ještě zjevena cesta do svatyně. Byl to jen náznak pro nynější čas, podle něj se obětují dary a obětí, jenž tomu dokonala, než tomu, kdo Koná bohoslužbu, nemohou dát dokonale čisté svědomí. Apoštol Pavel tady mluví o, těch, o, o té bohoslužbě, jakým způsobem to bylo, jakým způsobem židé museli přicházet k Bohu. A k Bohu nemůžeme přicházet jako hříšní, takže oni museli obětovat krev nevinných zvířat. A krev nevinných zvířat přikryla ten hřích židů. Oni Vyznávali svoje hříchy a ta krev přikryla, na chvíli přikryla ten hřích, aby lidé mohli přicházet k Bohu. Ale Boží slovo tady jasně říká, že krev zvířat, tyhle oběti, tyhle ceremonie nebyly schopny očistit naše svědomí. Jinými slovy, ten hřích sice byl přikryt, ale stále tam zůstává. A to obvinění z toho hříchu tam neustále je. A je tam nečisté svědomí. A pak čteme od 11. verše. Proto byl potřeba Kristus. Kristus však nejvyšší kněz budoucího dobra přišel skrze větší a dokonalejší stánek, neudělaný rukama, to jest ne rukama tohoto stvoření. Když nám získal věčné vykoupení, vstoupil jednou provždy do nejsvětější svatyně. A to ne z krví kozlu a telat, z krví zvířat, ale se svou vlastní krví. Tady čteme o tom, že Ježíš nepřišel ze krví zvířat do chrámu nebo do stánku, který byl postavený lidskýma rukama tady na zemi, ale že Ježíš potom, co byl vzkříšen, tak vstoupil do toho chrámu, který, byl, který je v nebi, kde je sám Bůh. Přišel ze svojí vlastní krví, ne z krví zvířat, která nemohla nás očistit. A teď říká v té 13. verši, vždyť jestliže krev bíku a kozlu a popel z jalovice, skrápějící poskvrněné, posvěcuje k očištění těla, tím spíše krev Krista, který skrze věčného ducha obětoval sám sebe neposkvrněného Bohu, očistí vaše svědomí od mrtvých skutků ke službě živému Bohu. Haleluja. Boží slovo tady mluví, o tom, že krev Ježíše Krista je mocná. Je mocná nejenom k tomu, že přikryje naše hříchy, ale je mocná k tomu, že nás očistí od hříchů. Doslovně krev Ježíše Krista, když přicházíme k Bohu a vyznáváme mu naše hříchy, co Bůh dělá? Skrze krev Ježíše Krista vymaže ty hříchy. Ne že jsou přikryty a jsou tam neustále, jako by jsme něco přikrývali a zakrývali, Bible reprezentuje hřích. My ho zakrýjeme, ale on tam pořád je. To je, co se dělo, když obětovali zvířata. Ale dnes, skrze krev Ježíše Krista, Kristova krev nezakrývá naše hříchy, ale vymazává je. Boží slovo říká, že hříchy Bůh oddaluje od nás, jako je daleko východ od západu. Nekonečně daleko, že háží nás hřích za sebe a nikdy se neobrátí zpátky. Hřích už tam není. A tohle je, tohle je nádherná věc, protože jedině tehdy, jedině skrze krev Ježíše Krista, můžeme mít čisté svědomí. Jsme totálně čistí, stoprocentně dokonale očištěni v našem svědomí skrze krev Ježíše Krista. Jsme spravedliví a můžeme stát před Bohem a můžeme mít jistotu, že On nás přijímá. Tohle je, co dělá mocná krev Ježíše Krista. Proto nás Duch Svatý skrze naše svědomí, když uděláme něco špatného, okamžitě vede ke krvi Ježíše Krista. Okamžitě nás vede k pokání. Protože naše svědomí je tak důležité proto, aby Duch Svatý skrze něj mohl jednat v našem životě. Svědomí je v našem duchu. Proto je svědomí velice citlivé. Je je obrovsky citlivé. Potřebujeme téhle věci rozumět. A Duch Svatý pracuje velice jemně. On není jako ďábel, který nás táhne, který nás usvědčuje a chce nás zašlapat do země skrze vinu a nedává nám žádné východisko. Ale Duch Svatý pracuje jemně a citlivě. On pracuje skrze tvé svědomí. On je jako gentleman. Když on něco dělá, tak on tě varuje. On ví, co probíhá ve tvé mysli, on ví, co probíhá ve tvém životě. A předtím, než chceš udělat něco špatného, on tě varuje tichým jemným hlasem ve tvém svědomí. Když už, když už neposlechneš ten hlas a uděláš něco špatného, on tě vede okamžitě, tě usvědčí a vede tě ke krvi Ježíše, aby okamžitě bylo očištěno tvoje svědomí. Aby on mohl jednat v tobě a potom i skrze tebe. Takže on nás, on nás vede, varuje, usvědčuje, vede nás ke krvi Ježíše. On k nám mluví. Když máme čisté svědomí, můžeme slyšet jednodušeji jeho hlas. Když uh, on nám dává instrukce, když jsme v nějaké situaci a nevíme, co máme dělat, všechno není napsané v Biblii, potřebujeme, aby Bůh k nám mluvil a on k nám chce mluvit do každé situace. Korinským 10.13 říká, že, že on připravil východisko pro nás do každé situace. A Duch Svatý je ten, který ti chce šeptat a říct a mluvit do tvého svědomí a říct, tohle udělej. A když ho poslechneme a uděláme to, přijde uvolnění do našeho života. Duch Svatý nám taky dává zjevení. Když máme čisté svědomí, přemýšlíme nad Bohem, nad jeho velikostí, přemýšlíme nad jeho slovem, přicházejí k nám zjevení. Bůh nám odhaluje věci, dává nám moudrost, vede nás. Často je to tak, že když máme čisté svědomí, Duch Svatý nás může pudit. Někdy to není ani hlas, někdy tomu nerozumíme. Proč bych měl udělat to, co mám udělat? Například mluvil jsem o tom, jak náš pastor Jirka Němec natáčel ta vyučování o velikonocích. A a Duch Svatý jednal s ním přesně tímhle tím způsobem. Přišel tady za mnou, byli jsme tady spolu v církvi, a on přišel za mnou a říká: Duch Svatý mi dal něco na srdce. A já vnímám, že to musím udělat. Pro mě je to velká výzva, ale jestli to neudělám, já bych se cítil prostě špatně. Já do toho musím vstoupit. A on do toho vstoupil a prožil nádherné uvolnění. A přesně to prožíváme všichni z nás. Když poslechneme hlas Ducha Svatého, cítíme pokoj cítíme radost, cítíme takové uvolnění. A naopak, když ho neposlechneme, cítíme usvědčení. Cítíme se špatně, cítíme se divně, dokud, to nějakým způsobem nenapravíme. Cítíme se, cítíme se nesví, cítíme takový nepokoj ve svém životě. A často je to tak, že Bůh, když k nám mluví, tak on, jak jsem řekl, duch svatý je gentleman. On nás nebude táhnout do nějakých věcí. A často potom přijdeme po nějakém čase, pokud jsme neposlušní, tak tím zarmucujeme Ducha Svatého. To svědomí je velice křehká věc. Za chvilku vám ukážu ilustraci, aby jsme tomu porozuměli, jak to svědomí je důležité. Je to křehká věc, která je v našem duchu. A když neposlechneme, vždycky, když neposlechneme Boha, když neposlechneme ten jemný hlas, to půzení Ducha Svatého, aby jsme šli k někomu, svědčili mu, aby jsme někoho milovali, aby jsme někomu odpustili. Kdykoliv, když ignorujeme tenhle hlas, tak Duch Svatý je zarmoucen v nás. To svědomí je znečištěno. A Duch Svatý chce, aby jsme učinili rychlé rychle pokání. Tohle je, tohle je důležitá věc. A teď k té ilustraci. já bych chtěl znázornit, jakým způsobem, aby jsme rozuměli tomu, aby si ty porozuměl tomu, jak svědomí je důležité pro tvůj život. Jak je, jak je křehké. Kladivo reprezentuje hřích. Každou neposlušnost. Ale teď nemluvím hřích, když mluvím o hříchu, tak nemyslím jenom věci, které jsou viditelné. Někdo kouří, někdo se opije, někdo něco ukrade. Tyhle ty viditelné věci. Ale Duch Svatý jedná s těmihle věcmi, ale pak jde hlouběji do našeho srdce, a jeho práce v nás je, aby čistil, očišťoval náš charakter, aby pracoval na našich postojích, aby pracoval na našich motivech. Takže už jsme věřící, dokonce, dokonce začneme dávat finance, dávat desátky a všechno. Myslíme si, že všechno je v pořádku. A najednou Duch Svatý přijde a řekne: Ty dáváš, to je sice pěkný, ale proč dáváš? A najednou začne se ptát na ty motivy. Dáváš proto, aby si získal něco ode mě, nebo dáváš proto, že miluješ. Co je ten správný pocit, co je ten správný motiv, co je ten správný postoj? A tahle jemná práce Ducha Svatého, se děje skrze naše svědomí. A naše svědomí je křehké. A každý hřích. A, a já to teď neudělám: každý hřích, když přichází do našeho svědomí tak to rozbíjí naše svědomí. Znečišťuje to naše svědomí. A co se pak děje? Bůh nemůže nalívat svého ducha. Jsme, jsme jakoby diskvalifikováni od toho, aby jsme slyšeli Boha, aby jsme byli citliví na hlas ducha svatého. Věřím, že cítíme vždycky jeho urgenci, cítíme jeho usvědčení z hříchu. Ale může se stát, že když pokračujeme v tom dál, a znečišťujeme naše svědomí, tak se potom děje to, že, že naše svědomí dokonce může být cejchované. Boží slovo o tom mluví. Že my, jako věřící, můžeme mít cejchované naše svědomí. A to znamená, že už potom neslyšíme hlas Ducha Svatého. E, o tom cejchovaném svědomí mám tady, mám tady verš. Je to v první Timoteovi, 4. kapitole, v druhém verši. Ale pojďme se teď podívat do, kdo chcete, pojďme se podívat do 2. Korinským, do 7. kapitoly a do 1. verše. 2. Korinským 7.1. Když tedy máme tato zaslíbení, a poštol Pavel tady říká, když Bůh nám zaslíbuje všechny tyhle ty nádherné věci a pozbuzuje nás, říká milovaní, Očištěme se od každé poškvrny těla i ducha. A v boží bázni konejme posvěcení. Zajímavá věc. Apoštol Pavel tady říká, že máme žít v posvěcení a že se máme očistit od každé poškvrny těla. Jsou hříchy, které poskvrňují naše tělo. Smilstvo a všechny tyhle věci. Věřím, že to jsou ty viditelné hříchy. Ale pak jsou hříchy, které poskvrňují i našeho ducha. A to je možná to, že děláme správné věci, ale můžeme dělat se, se špatným motivem. Tohle je pokrytectví, které Bůh nenávidí. Nenávidí ho stejně jako viditelný hřích. A Duch Svatý je tady, aby pracoval v našem duchu skrze svědomí. Aby odstraňoval tyhle hříchy. Aby jednal v nás. Aby nejprve, aby potom mohli jednat i skrze nás. Že tady se modl, mluví o tom, že se máme očistit od každé poškvrny nejenom těla, ale i ducha. Když se mluví o poškvrně ducha, mluví se o poškvrnění svědomí. Když poškvrňujeme našeho ducha, poškvrňujeme naše svědomí. Co je pro nás velkým handicapem, je, Náš starý život. Předtím, než jsme poznali Boha, tak jsme žili určitým způsobem a naučili jsme se, každý z nás jsme měli nějaký vnitřní život. A jak jsem řekl, to svědomí v nás sice nebylo obživeno skrze Ducha Svatého a skrze víru v Boha, ale nějakým způsobem bylo činné. Jako takový boží agent, který je v životě každého člověka. Boží slovo říká, že, budeme, že, že pohané budou souzení podle tohohle svědomí, i když neslyšeli evangelium Ježíše Krista, budou podle toho souzení. A my jsme se naučili skrze tyhle vnitřní mechanizmy, jsme se naučili umlčovat hlas tohohle svědomí. Proč? Protože jsme nechtěli slyšet tenhle hlas, který nás usvědčoval a usvědčoval nás pravidelně. Tohle si udělal špatně, tahle myšlenka byla špatná, tohle je tvrdost, tohle se mě tohle se nelíbí a naše svědomí v nás v našem svědomí se nelíbilo spoustu věcí, které jsme dělali, které jsme přemýšleli a my jsme se naučili. Naučili jsme se takové vnitřní mechanizmy v našem životě, Naučili jsme se ignorovat ten hlas, naučili jsme, ho, euh, naučili jsme se ho odsouvat, ignorovat tenhle hlas, když jsme ho slyšeli, tak jsme si řekli, ne, to nebudu poslouchat, protože mě to činí nepohodlným, necítím, ne, necítím se dobře. Když už ten hlas ale byl silnější, hlas toho svědomí byl silnější v nás, tak už jsme museli víc s něčím silnějším. A to byly protiargumenty. Ale já mám na to právo, ale on mě zranil, ale všichni to dělají a tak dále, a tak dále. Tyhle ty mechanizmy jsme se naučili žít, naučili jsme se zadušovat hlas našeho svědomí. Další jiná věc, kterou jsme se naučili, když už ten hlas byl tak silný a vracel se, tak jsme se zaměstnali něčím jiným. Protože jsme se naučili, že když dáme pozornost něčemu jinému, začneme se věnovat něčemu jinému, tehdy se ten hlas utlumí a nebude slyšet a už nás nebude otravovat jakoby v našem životě. Ale nás tenhle hlas teď nemá otravovat jako věřící. Tohle je to nejdůležitější v našem životě teď. Teď chceme slyšet hlas našeho svědomí, protože to je hlas Ducha Svatého. Duch Svatý v tobě pracuje skrze svědomí. On jedná ve tvém životě skrze svědomí. On tě vede skrze svědomí. On tě pudí. On k tobě mluví. On ti dává zjevení. On tě vede. A jak jsem řekl, vždycky, když poslechneme, Bůh je naše svědomí zůstává čisté a posilujeme ho. A vždycky, když neposlechneme, tak Duch Svatý je, je zarmoucený, my cítíme vinu a naše svědomí je, je pošpiněné. Čistota našeho svědomí je velice důležitá, proto aby Duch Svatý mohl pracovat v nás. Jeho dílo je skrze naše svědomí. A je to klíč pro naši motivaci pro cokoliv. Pokud máme čisté svědomí, Bůh nás může vést. A můžeme dělat boží věci v našem životě. Můžeme slyšet Jeho hlas, můžeme žít podle ovoce Ducha Svatého. Můžeme žít podle darů Ducha Svatého. Můžeme následovat Boha. A Duch Svatý v nás pracuje, uvnitř nás, a už jsem to řekl a řeknu to znovu, proto aby měnil náš charakter, aby měnil naše postoje, aby měnil naše motivy. Je to ta skrytá práce, protože to jsou skryté hříchy, které nikdo nevidí v našem životě. Ale Bůh o nich ví a chce je změnit. Chce, chce změnit naše postoje, chce změnit naše srdce, chce změnit, očistit naše svědomí. Někdy se dostaneme do situace v našem životě, kdy voláme k Bohu a děláme všechno a situace se nemění. A začínáme přemýšlet, je, jestli, jestli jsme zraní v naší duši a, a můžeme se začít uh, hloubat v naší minulosti a, a prokletí minulou generaci a různé věci. A teď mluvím proti všem těmhle věcem. Někdy nás Duch Svatý může vést do těchto věcí, ale myslím si, že mnohem důležitější a jako první bychom si vždycky měli dát tuhle otázku. Co moje svědomí? Někdy k nám Bůh promluví a pak očekáváme, že k nám bude mluvit znova... Ale pokud jsme ho neposlechli tehdy, když k nám mluvil, a očekáváme, že k nám bude mluvit teď znova, možná ti Duch Svatý řekne: Já už jsem k tobě mluvil. A čekám, že nejdřív uděláš to, co jsi měl udělat předtím, abych mohl k tobě mluvit znovu. Takže potřebujeme se podívat do našeho svědomí, jestli je čisté před Bohem. Potřebujeme nechat Ducha Svatého, jeho tichý jemný hlas, aby k nám mluvil, aby nám zjevil postoje našeho srdce. A jak jsem to řekl s těma financema. A, ale jsou další věci v našem životě. Pamatuji si na to, jak jsme se nedávno setkali s, se staršíma, modlili jsme se a, a, a já jsem, nevypadal jsem nevypadal dobře, nevypadal jsem moc šťastně a oni se mě ptali, co se co se, se mnou děje a, a já jsem neřekl úplně pravdu, a řekl jsem, že jsem unavený, což byla částečně pravda, ale nebyla to úplně pravda. Byl jsem unavený a proto, proto jsem vypadal tak, jak jsem vypadal. Ale pak, když jsme skončili to naše setkání, já jsem byl usvědčený ve svém srdci. A věděl jsem, že mám říct celou pravdu. Věděl jsem, že mám říct, co se děje skutečně v mém životě. Takže jsem napsal klukům a řekl jsem: Kluci, já se omlouvám, já jsem vám neřekl, celou pravdu. To, co se skutečně děje v mém životě, my jsme se pohádali s manželkou a proto jsem z toho byl takhle zdrblej. Neměl jsem to vyřešený ve svém životě, ale nechtěl jsem s váma o tom mluvit. Nechtěl jsem vás tím zatěžovat a tak dále. A přišlo uvolnění. Duch svatý mě usvědčil a vedl mě, abych vyznal to, co jsem měl vyznat, abych žil v pravdě, Abych zjevil skutečnou pravdu. A to je to, co Duch Svatý dělá, poštol Pavel říká, to je to, co dělá ten hlas svědomí. Je, je v souladu s hlasem Ducha Svatého. A vždycky, když ho poslechneme, cítíme uvolnění, jsme vedení Bohem, víme, že jsme v Jeho vůli, že On nás může použít. A vždycky, když ho neposlechneme, tak tím zarmucujeme Ducha Svatého, znečišťujeme naše svědomí, ničíme naše svědomí. A možnost, že by Bůh s námi jednal, se zmenšuje a zmenšuje. Až nakonec můžeme mít cejchované, to znamená označené naše svědomí natolik, že jsme absolutně necitliví vůči Bohu. A jako věřící můžeme žít jako ďábel na téhle zemi. Protože naše svědomí je cejchované a jsme necitliví vůči němu. Ale kdykoliv se něco takového děje, Duch Svatý přijde a usvědčuje nás a hned nás vede ke krvi Ježíše Krista. Hned nás vede do svobody, hned nás vede k tomu, aby naše svědomí bylo očištěno, aby on mohl jednat v nás a potom i skrze nás. A je tak důležité, aby jsme k Bohu přicházeli s čistým svědomím. Pojďme se na to podívat. Židům 10. kapitola, 22. verš. Proto přistupme s opravdovým srdcem v plné jistotě víry se srdcem očištěným od špatného svědomí a s tělem obmitým čistou vodou. Tady nečteme celý kontext, ale tady Bůh nás pozývá, znova tady mluví, písatel Židů mluví o tom, o té krvi Ježíše Krista, o tom, co Ježíš pro nás udělal a že nám otevřel tu cestu a že je volná skrze Ježíše Krista, skrze jeho oběť. A teď říká, teď přistupte, teď můžeme přistupovat, on nás dokonce zve. Bůh nás zve do své přítomnosti a říká, přistupte do mé přítomnosti. Ale tady podmínka, přistupte s čistým srdcem a s čistým svědomím. Proto je tak důležité, aby jsme se ptali, na, do, aby, jsme, aby jsme slyšeli hlas našeho svědomí. Je něco, co mě obvinuje? Je něco, co potřebuju vyznat? A Bůh se na nás nezlobí. Bůh nás chce očistit skrze krev Ježíše, aby jsme přistupovali k němu. Říkal jsem, že ve starém zákoně se o svědomí uh, uh, nepíše přímo a tenhle při, uh, překlad tohoto slova tam není, ale můžeme to najít. Můžeme to najít právě v životě Davida, když činí pokání. Potom, co zhřešil z Bečavé, tak vidíme, že on se modlí. Žálm 51, velice silný žálm, volá a volá, Bože, stvoř mi čisté srdce, obnov ve mně ducha přímého. Za co se tady David modlí? Modlí se vlastně, očisti moje svědomí, obnov mého ducha, dej mi ducha přímého, očisti mé svědomí. Modlí se za to, aby znovu měl správnou motivaci ve svém životě. Aby nežil sám pro sebe, aby neuspokoval sám sebe. Aby, jeho, aby, aby ta správná motivace byla v tom, že bude se líbit Bohu. Že bude sloužit jemu. O tohle se David modlí. Je to, je to nádherný, nádherný, nádherný žálm. A tohle David vlastně prosí. A to je, co potřebujeme Boha prosit i v našem životě. Už jsem to zmiňoval, ale chci to, na to položit ještě důraz teď na konci. Že Duch Svatý pracuje nejprve v nás, aby mohl pracovat skrze nás. A tohle je věc, které potřebujeme rozumět. Tohle je věc, na kterou, na kterou potřebujeme mít zřetel a potřebujeme vědět, že to tak je. Protože my jako věřící se často můžeme zaměřovat na ty vnější věci nejprve. Chceme vidět probuzení, chceme vidět ovoce Ducha Svatého, chceme vidět více lásky mezi námi, chceme vidět nadpřirozené dílo Ducha Svatého. Ano, ano, tohle všechno je v pořádku, ale tohle všechno přichází až poté, co Duch Svatý pracuje v nás. Protože jestli On změní náš charakter, jestli změní naše motivy, jestli změní naše postoje, jestli jsme citliví na hlas svědomí a dovolíme ducha, Duchu Svatému, aby nás promiňoval k Božímu obrazu, jestli vždycky poslechneme hlas našeho svědomí, necháme se vést jeho hlasem, jeho puzením, jeho slovem, jestli se necháme vést ke svědectví, jestli se necháme vést k tomu, k čemu On nás vede, tehdy on bude žít skrze nás, tehdy ovoce ducha svatého, ovoce božího království se bude více zjevovat skrze nás a uvidíme i ty vnější věci. Ale nemůžeme vidět vnější věci před tím, než Bůh bude pracovat v nás. Proto je to tak důležité, aby jsme rozuměli tomu, jakým způsobem duch svatý pracuje v nás. Boží slova, četli jsme to, že cílem našeho života je libit se Bohu Skrze službu Ducha Svatého v nás. Apoštol Pavel to říká jinými slovy: Říká: Vždycky jsem se usiloval ve svém životě o to, abych měl čisté svědomí před Bohem i před lidmi. Jinými slovy, Apoštol Pavel říká: Vždycky jsem usiloval o to, aby Duch Svatý mohl pracovat ve mně a skrze mě. Svědomí je klíčově důležité po Boží práci v nás a skrze nás. A věřím, že pokud tohle se naučíme, pokud budeme rozumět tomu, že nás je svědomí je křehká věc, až jediný hřích, poslouchej mě dobře, jediný hřích, ať už je to myšlenka, nemusí to být ani čin, špatný motiv, zjevení špatného charakteru, špatný postoj, možná správná věc, ale špatný postoj, jediný hřích zničí celý náš život. A zničí naše svědomí a zarmoutí ducha svatého. Proto je tak důležité, aby jsme rychle běželi ke krvi Ježíše. Proto nás Duch Svatý takhle vede, aby jsme očistili naše svědomí, aby jsme byli znovu připraveni před Bohem sloužit mu. Proto je tak důležité, když chodíme v poslušnosti Bohu, když se mu podáváme, teď se vracím, na začátek k tomu prorockému obrazu, který Bůh mi dal, že jako církev jsme v sobotě prorocky. Připravujeme se na vzkříšení, připravujeme se na neděli, připravujeme se na boží slávu. Podáváme se, učíme se žít v partnerství s Duchem Svatým. Duch Svatý je náš šéf. On je ten, který je poslaný s velkým P. A my jsme vstoupili do jeho poslání. Jsme poslání s malým P. A my, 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 my vstupujeme do jeho poslání. Je to práce Ducha Svatého, jestli chceme naplnit Boží díla, Boží službu tady na zemi. Musíme to dělat skrze něj, musíme to dělat v jeho moci, v jeho síle. Musíme to dělat v jeho poslušnosti. Takže my se podáváme Jemu a učíme se poslouchat Jeho. Každá poslušnost jeho hlasu našeho svědomí. Nás posiluje. Naše svědomí je silnější a jsme, máme, větší, máme větší smělost. Modlit se máme zvětší smělost svědčit, protože známe Boha, známe vedení Ducha Svatého a víme, že je to On, který skrze nás činí to nadpřirozené dílo. Že to nejsme my. A pokud takhle žijeme, pak je tady pro nás nádherné zaslíbení, které vám přečtu na závěr. První Janova epištola, třetí kapitola, 21. a 22. verš. Milovaní, jestliže nás naše srdce neodsuzuje, Jestli máme čisté svědomí, jinými slovy, máme k Bohu smělou důvěru. Vidíte to? Pokud máme čisté svědomí, jsme smělí před Bohem. Máme k Bohu smělou důvěru. A o cokoliv prosíme, přijímáme od něho. Neboť zachováváme jeho přikázání a děláme, co je v jeho očích příjemné. Tohle je wow. Tohle je zaslíbení jak Hrom. Tohle je zaslíbení jak Brno větší než Brno, o cokoliv ho prosíme, přijímáme od něho. Jestli máme čisté svědomí, máme smělost před Bohem a o cokoliv ho prosíme, přijímáme od něho. Tohle je nádherné zaslíbení. Věřím, že tohle je, k čemu nás Bůh povolal, aby jsme takovým způsobem žili. Aby jsme chránili naše čisté svědomí, aby jsme nezarmucovali ducha svatého, Dovolili Jemu, aby pracoval v nás. Proč? Protože On se chce projevovat skrze nás. Amen. A nakonec jsem slíbil, že budeme, že řeknu nějaký verše, vysvětlím nějaké věci, jak, jak pracuje, jak Duch Svatý pracuje skrze svědomí v nás. A nakonec jsem slíbil, že vstoupíme do nějaké aplikace a budeme mít teď společně večeři páně. A předtím, než vstupujeme do večeře Páně, chtěl bych říct k tomu pár slov. A e, chtěl bych, aby jsme e, předtím, než vstupujeme do večeře Páně, aby jsme očistili naše srdce. Aby jsme je očistili od každého hříchu, aby jsme teď dali prostor Duchu svatému, aby jednal v nás po tomhle kázání, aby jsme, aby jsme ho poprosili, aby ten hlas našeho svědomí aby byl slyšet. Možná dělá všechno správně, možná nejsou žádné viditelné hříchy, ale Duch Svatý chce zivovat naše motivy, chce zivovat naše postoje, které nevždycky jsou správné. A my potřebujeme jeho pomoc. Večeře, páně, je o tom, že my slavíme, připomínáme si tu novou smlouvu, kterou Ježíš dal. Židé po staletí slavili večeři. A ne večeři Beránkovu, ale večeři, kdy si připomínali, že vyšli z Egypta z otroctví, aby mohli sloužit Bohu. A ten den oni vzali krev beránka a potřeli futra dveří, aby z anděl smrti, který procházel zemi, aby nevstoupil do těch dveří a byli ochráněni skrze krev beránka. My dnes přijímáme krev, ne, krev beránka Ježíše Krista. Jan Křtitel o něm řekl, hle, beránek boží, který snímá hříchy světa. Ježíš je ten pravý beránek, kterého máme jíst. Ježíšova krev nejenom přikryla naše hříchy, ale Ježíšova krev vymazává naše hříchy. A způsobuje to, že naše svědomí může být čisté. A je čisté, očištěné, dokonale skrze jeho krev. Pojďme si teď dát čas před Bohem, aby jsme mu mohli vyznat naše hříchy, aby jsme dovolili Duchu Svatému, aby pracoval v nás. Jestliže však vyzna, jestli však budeme své hříchy vyznávat, Bůh je věrný a spravedlivý, aby nám odpustil hříchy a očistil nás od veškeré nepravosti. Pane, já tě chválím a děkuji ti za moc tvojí krve. Děkuji ti, pane, za každý vyznaný hřích. Děkuji ti za tvoji věrnost. A já prohlašuji, že každý, kdo vyznal svůj hřích, je očištěn od něj. A je očištěn od každé nepravosti. Já vyznávám, pokud jsi vyznal své hříchy. Máš, hříchy byly smazány a tvoje svědomí bylo dokonale očištěno. A můžeš směle přicházet před Boha. A můžeš si připomívat Jeho smlouvu. Haleluja. Pojďme teď společně přijímat večeři páně. Vy, kteří jste na to připraveni, posílali jsme e-mail našim členům. Uh, máte chleba u sebe, máte víno. Pojďme přijímat společně. A vy, kteří nejste připraveni, vemte to jako inspiraci k tomu, že tohle můžete dělat společně jako rodina. Nebo když se sejdete dva nebo tři, on je uprostřed nás. A pojďme se modlit, aby boží přítomnost byla v každém domově, kde společně budeme přijímat, v každé rodině tam, kde jsou dva nebo tři schromáždění. A pojďme vyznat společně apoštolské vyznání víry, pojďme vyznat před nebem, zemi i peklem, čemu věříme. Pojďme vyznat právě teď. Věřím v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Pany, Trpěl pod ponským pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Vstoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa a sedí po pravici Boha, Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, hříchu odpuštění těla z mrtvých zkříšení a život věčný. Amen. Pojďme ho chválit společně. Haleluja. Zpívám haleluja. Zpívám haleluja. Zpívám haleluja. Náš král zvítězil. Zpívám haleluja. Zpívám haleluja. Spívám haleluja, náš král vítězil. Spívám haleluja. Spívám haleluja. Spívám haleluja, náš král vítězil. Spívám haleluja. Spívám haleluja. Spívám haleluja vyvýšený na věky je oslávený na věky je vzkříšen on je živý tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb a když dal díky, rozlomil jej a řekl, vezměte, jeste, toto je mé tělo, které se láme za vás, toto činte na mou památku. Stejně tak i kalich, když povečeřel se slovy, tento kalich je ta nová smlouva v mé krvi, toto činte, kdykoliv byste jej pili na moji památku. Neboť kdykoliv byste jedli tento chléb a pili tento kalich, zvěstujete pánovu smrt, dokud nepřijde. Pane, my tě chválíme. Drahý duchu svatý, my tě prosíme, aby si přišel na tento chléb i na toto víno, které symbolizují tělo a krev pána Ježíše Krista. Žehnáme tomuhle chlebu a žehnáme tomu vínu. Žehnáme tomu chlebu ve vašich domácnostech, i tomu vínu ve vašich domácnostech. My ti děkujeme, pane, že tvoje tělo bylo zlomeno za nás, že se stal hříchem, že se stal prokletím za nás, aby my jsme mohli přijmout tvoje požehnání, aby jsme mohli vstoupit do tvých zaslíbení. Děkujeme ti, pane, za tvoji krev, která mluví mocně i dnes, i dnešní den ne jako krev zvířat, která měla moc jen přikrýt, ale tvoje krev smazává naše hříchy a očišťuje naše svědomí, aby Duch Svatý mohl jednat v nás a skrze nás. A my přijímáme veškeré požehnání, které si pro nás vydobil na kříži. Vítězství nad hříchem, vítězství nad smrtí, nad satanem, vítězství nad veškerým dílem nepřítelem my přijímáme plnost tvého požehnání v mocném jménu Ježíše Krista. A my se modlíme společně, tak jak nás Pán Ježíš učil. A modlíme se, Otče náš, jen si na nebesích, posvěď se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vynikům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen. Můžete se pozdravit tam, kde jste, pozdravte se božím pokojem, požehnejte si navzájem, jestli kdokoliv potřebuje nějakou modlitbu, modlete se za sebe navzájem. Budeme společně chválit pána, počkáme, až přijmete chléb a víno, my budeme společně tady přijímat chléb a víno v omezeném počtu a pojďme společně chválit pána. Pak ještě přijdu a budu vám žehnat. Budeme mít ještě nějaké oznámení a budeme chválit pána. Takže ještě nekončíme. Bůh vám žehnej.